Tak, dneska vám ukážu, jak udělat kouzla ze soli, vegety a jiných věcí. A mouky ještě. Takže koukejte a musíte dát like. Takže dneska jsem se připravil pro vás sůl. Vidíte na sůl, že? Vidíte, jak vypadá sůl ve dvou sklenkách. V jedné je s teplou vodou, v jedné je zimnou, ve studenou vodou a tam je taká rýžová sůl. To také existuje a potom je tady mouka, kterou se dá schválně tak do také velké sklenky, aby to šlo vidět, já vám ukážu. A tady vyndám a není tam. To je, tak, to je jedno. A potom je tady sůl. Před chvílí, a vám tady můžu ukázat, že jsem dal 1 lišku soli. Počkejte, já vám to budu začít. Takže já mám teď 1 ruku, že? To je jedno. Tak je to. Dám vám do toho sůl, abyste viděli, jak to bude vypadat. A tak. Tak dáme to tak. Rejsku soli. 2 můžeme. Klidně. Tak. A teď se koukneme na tohle. A kdy byla před chvílí sůl, čekejte, já to vyzliju. Počkejte prosím za chvíli. Dobré, přinesl jsem už jedu to tu, vodu, sklenky. Ty jeden mobile. A teď vám ukážu ten experiment. Koukejte, můžete si to klidně udělat doma. Tam sůl a jenom 1krát. Můžeme i více, jo. Záleží na vás. Tak. Teď přejdeme do té druhé. Dal jsem tam přesně. Dal se tam přesně fakt jako strašně moc sole. Tak tam zkusíme ještě jednou. A uvidíte, že to zmizí prostě. Musíte se na to kouknout, abyste to fakt viděli, jak se to dělá. A teď vám ještě ukážu, jak se dělá z mouky. Mouka, dá se schválně mouky do také velké, víte, sklenice, nebo jak se to říká. A potom jsem prostě to rozmíchal, stalo se to to je jedno. A už tam není ta mouka, už je ve vodě. Takže potom máme tady ještě rýžovou. Tam jsem měl před chvíli a ta zmizla na cimpr. Tak ahojte a nezapomeňte na odběr a like.